Dobré ráno, je středa a já jsem na cestě do rozhlasu a dneska je to poslední moje vysílání, tak se docela těším, bude to takový vánoční. A co se rozhlasu týče, je prostě moje srdcovka. Tak my tady zase vysíláme s Mirkou, je to moje letošní poslední vysílání, teď hraje písnička, to tady slyšíte, tak si můžu dovolit vás pozdravit. A Mirka vás taky zdraví, Mirku pozdrav. Zdravím, přeji krásné svátky a v novém roce, ať se vám všechno špatné vyhne. Takhle krásně mluví Mirka Nezvalová. A mějte se a já pak poběžím domů a ještě vám dotočím všechny to dozdobování, co jsem včera slíbila. Do redakce Českého rozhlasu Mirka dostala tenhle ten zajímavý dárek, vánoční takový přání. Je to z rakouské strany a mě zaujalo, že ten perník je zabalený ve voskovaném ubrousku, který se dá použít opakovaně a dál. A vlastně je to takový moc hezký šíření, vlastně takový ekologický jakoby povědomí, protože si myslím, že běžně lidi tyhle ty povoskovaný ubrousky neznají a takhle, když to pošlou svým klientům, známým nebo prostě obchodním partnerům, tak za mě, za tohleto, velký palec nahoru. Já se řítím domů z rozhlasu a psala mi teď kamarádka, že si chci udělat něco s tou hlavou, takže mám chvilku ve čtvrt. Tak já to snad stíhám a těším se, protože ta moje hlava už teda nic moc, jsem naposledy kadeřnici naživo viděla, no v srpnu, tak nějak možná. Cestou jsem ještě sestavila doma, abych namočila tyhle ty slunečnicový semínka, ze kterých budu dělat takovou skvělou pomazánku do slaných šneků na večer. Tak, já jsem zpátky z kadeřnictví, myslím, že mi to Ivánka udělala moc hezky, takhle pro hrabu. No v tom kadeřnictví nebylo tak hezký světlo, ale tady je, takže tady i vidím, jak se mi tam lesknu. Já mám ráda, když to není jednobarevný. Já si jdu dát kafíčko, ochutnám si tady, co jsem si včera napekla, kokosky, mňam, mňam, mňam. Išovský ještě větší měm. Na ty kokosky vám dneska sestříhám konečně ten recept. A jsou skvělý. Navíc jak jsou plněný. Mňám. Tak já jdu začít druhý kolo malování perníčku. Tak teď mi držte palce, ať tady tu špičičku odstřihnu fakt jenom úplně nejmíň. A nalila jsem si k tomu trošku vína, protože to jistí ruku trošku. Tak to vypadá, že se mi to podařilo ustřihnout dobře. Pojďte se podívat, jak to maluje. Teď, když je správně ustřižená ta špička, tak to fakt dělá tenou linky čárky, teda ještě bez, než já se s tím zase trošku dostanu do ruky. Ale divně to půjde jako. No už, hele, už začínají být i rovný. Vždycky záleží, než ten sáček prostě správně chytnete. Jo, myslím, že 4 struny teď na ukulele namaluju skvěle. Tak jo, tak já jdu malovat tyhle tenký čárky. Tak nakonec to malovalo docela hezky, mám všechny ukulelíčka a ještě pár dalších, ale pokračování zítra. Už se začíná trošku smrákat a já hlavně chci všechno tady připravit, aby se tady jsme měli s ukulelistkama hezky. Tady chci natočit zeď, na který už brzo budou ty dvě police na těch trnech, já jim říkám levitující, tak uvidíme a moc se na ně těším. A na tady tu sedočku chci ušít nový potah, ale čekám na látku, asi až po Vánocích. Ještě jeden pohled na ty moje úžasné hodiny. Zase jsem je nenafotila a nenatočila přes den. Ta večerní tma to trošku zkresluje, ale jsou krásný. Kombinace s tím mým světlem jsou úplně nejúžasnější, ale musím vám to natočit někdy za denního světla, nespomenout si vždycky až večer, až rozsvítím. I když ono dneska se svítí, tak o 4. Jdu dělat ty slaný šneky pro naši ukulelí bandu,
ty slunečnicový namočný semínka dám do cedníku, propláchnu, pak je dám do mixeru, přidám sušený rajčata a nějaký koření, to vám ukážu, a rozmixu a tím naplním listový těsto, zamotám, nakrájím šneky, prostě vlastně na tom vůbec nic není. Ale zajímavá je to, že tu pomazánku udělám z těch slunečnicových semínek. Už je to tam všechno, slunečnicový semínka, uzená paprika, trošku klobásového koření a sušený rajčata. Nakonec jsem tam dala tyhle z Lidlu. Ty mě dokonce potěšili, že mají teďkon s dýňovými semínky, tak i včetně dýňových semínek. Olej samozřejmě si nechávám, ten se dá využít. Případně můžu i dovnitř trošku přidat. Takhle vypadá ta směs a tou teď natřu listový těsto, zamotám a nakrájím šneky. Úplně klasika. To listové těsto teď trošku natáhněte. Já z něj dělám takový skoro jakoby takovouhle čtvercovou to a teď to začnu krájet. Dala jsem si pod to prtínko, abych nekrájela na lince a snažím se krájet asi tak ani ne centimetrový kolečka, asi takovýhle. No a ty dávám na pečící papír, no a jedu. Vždycky po třech kouscích to jakoby znovu narovnám, aby jsem za chvilku z toho neměla placku. Na závěr to můžete posypat trošku sezamu. A jenom tak malinko. Nějak už mastit to nemusíte. Sama ta směs má v sobě nějaký olej z těch rajčat. A listový těsto je taky mastný. Takže jenom takhle posypat. No a šup do rozpálené trouby. Tak. Než přijde moje ukulelí kapela, teda ona není moje, naše, tak já jdu zase chvilku ještě malovat. Tak si představte, já si pořád říkala, co na těch ukulele mi chybí. No jasně, pražce, sice měly být pod strunama, budou přes. Ale budou, jášku, budou. No a za chvilku máte takovýhle nádherný slaný šneky pro všechny. Štěstí, zdraví, pokoj, svatý, vinčujeme.